Co vám dneska chci ukázat, co budeme nabízet, co si můžete pořídit. Můžete, nemusíte, je to na vás, ale já bych doporučoval, protože i soutěžící v pořadu Dobrou chuť v těchto krásných hrncích vaří. Tenhle ten set je sedmidílný. Máme tady, já vám to všechno ukážu, tak tohle to dostáváte všichni. Jo? To k tomu se dostaneme ještě za chvilku. Máme tady hrnek, který má 24 cm a samozřejmě má pokličku. Tak, to je jedna věc. Tady máme druhý hrnek, nebo druhý hrneček, ten má 20 cm a samozřejmě, jak už jsem říkal, má taktéž pokličku. Další menší hrneček, já myslím si, že docela praktická věc, třeba na škvařené máslo, nebo tak jako udělat si cibulku na bramborovou kaši. Tak tenhle ten mazlík má 16 cm a vidíte, krásně to na tom drží, pokličku vám nikam nespadne. Ještě taková určitě dost důležitá vychytávka je tenhle ten ventilek, protože aby vám to pokličku takhle necestovala, tak tady máte ventilek, kterým vám uchází pára. Taková jedna rada pro všechny. Vždycky se snažte, aby vám ta pára nešla třeba na zeď, spíš se snažte, aby vám šla třeba do prostoru, aby ta pára vám třeba na ty zdi neudělala nějakou neplechu. To je jenom taková rada pro všechny. No a samozřejmě v této sadě nesmí chybět tahle ta krásná pánvička, která má 24 cm v průměru. Takže si můžete uvařit, já si myslím, že docela i slušný dva řízečky. Tak, vidíte, bridžolný, německá kvalita. No, to by si, myslím, nemělo chybět u vás doma. Cenu vidíte a samozřejmě objednávejte teď hned na telefonním čísle, které samozřejmě taktéž vidíte na naší obrazovce, nebo u vás doma na vaší obrazovce, a nebo na našich internetových stránkách. Věřte tomu, že nebudete litovat. Tak, jdeme dál. Máme tady druhou sadu. A myslím si, že ti z vás, kteří jakoby chtěli mít něco zajímavějšího doma, něco neotřelého, nějaký zajímavý design, tak tato sada je určitě pro vás. Za prvé, úžasné pogumování, nepálí vás ouška, jo? A taková vychytávka. Si představte, že dneska je strašně důležitý šetřit. Šetří peníze, energii. Takže to je něco pro vás. Proč? Protože tato sada od Molexu má takovou věcičku. Vidíte tady to vrstvené dno? Vidíte, není tady žádná mezera, nic. To znamená, že to tam se nemá kde chytat špína. A druhá věc, můžete to použít na indukci, na sklokeramiku, na plyn, na klasický vařič, prostě na cokoliv, co máte doma. Je důležité při objednávce se kouknout, která z těch sad je i na indukci a která ne. Jo? Tak to je důležitý. Vychytávka pro každého, samozřejmě já si myslím, že to oceníte všichni, je ta guma, ten silikon. Proč? Protože samozřejmě ten hrnec v ten moment, kdy ho utěsníte víc, jo, že vám neutíká ta pára a vypnete sporák, tak vám v tom třeba ty brambory nebo těstoviny nebo rýže, co vaříte, dojde samo, aniž by byl sporák puštěný. Je to takový polotlakový hrnec, polopapiňák, jo, protože ta guma, jak je ta pokličky těžká, tak na to krásně dosedne a musíte to vypnout. Musíte to prostě vypnout. Není potřeba, aby to ještě vařilo a klokotalo. Není potřeba. Vypnete a necháte dojít. Jo? Tak. Samozřejmě tato sada, úžasná věc. Obdržíte opět dárek, tuhletu luxusní pokličku, aby vám už nikdy nic neuteklo. Tak to je samozřejmě k tomu zdarma. A tato sada obsahuje ten velký hrnec, má 24 cm v průměru. Myslím si, že pro větší rodinu polévka, těstoviny, chlupatý knedlíky, bramborový knedlíky s uzeným masem, to miluju, tak ten má 24 cm. Pak je tam ten menší, to je tenhle, ten má 24 cm. Jo? Pak je tam další, ten má 16 cm. Opět každý ten hrneček pogumovaný. A ještě si všimněte, tadyhle důležitá taková vychytávečka, si vidíte, tak když cedíte, tak to jenom takhle povodsunete a díky těmhle těm věcem vám třeba ta rýže nevyteče a vycedíte. Nepotřebujete už cedník, jo. Skvělá věc, vychytávka, jak má být. No já se s váma za chvíličku budu muset rozloučit a těším se, že zase někdy příště vám něco příjemného, hezkého a hlavně kvalitního a praktického budu moc nabídnout. Tak, hezký bytek, ne? A nakupujte. Těším se příště.